Matko, tady jsem. Jsem u tebe, Matko neposkvrněná. Jsem zde v tento zvláštní den, který jsi sama zvolila, v první sobotu v měsíci. Jsem u tvého neposkvrněného srdce. Dala jsi nám tento den jako záchranu pro ty, kteří se cestou do nebe ztratili. Sestra Lucie, kterou jsi vyvolila, mnohokrát opakovala, že je to zázračný den, kdy se nejen sami můžeme posvěcovat, ale zároveň se můžeme účastnit Božího plánu na záchranu hříšníků. Dnes můžeme zvlášť pocítit blízkost tvého mateřského neposkvrněného srdce. Matko moje, jako každou první sobotu opět rozjímám a vydávám se cestou růžencových tajemství. Avšak dnes je moje cesta výjimečná, jelikož jdu spolu s tebou a následuji tak tvého syna na křížové cestě. Když se Ježíš vydal na cestu do Jeruzaléma, ty jsi věděla, že se tvůj syn vydá jako oběť za hříchy lidstva, že bude uvězněn a zabit. Přemýšlím však, jestli tvé mateřské srdce bylo s tím smířené. Jaké jsi tehdy měla otázky, jaké představy o blízké budoucnosti a nadcházejících událostech? Jako Ježíšova matka víš dobře, kdo je tvůj syn. Ten, který vykonal tolik dobrého, kterého nedávno vítali jako krále, když výjížděl do Jeruzaléma. Nemyslíš si teď, že žádné utrpení tvého syna přece jen nepotká? Podle přirozené lidské logiky se člověk snaží dokonce držet pozitivního scénáře a říká si, možná se přece jen toto špatné nestane a vše dobře dopadne. Matko moje, už je čas vydat se na cestu a vyslechnout si Pilátův rozsudek. A pokud bude Ježíš Pilátem odsouzen, pak bude naše dnešní cesta o hodně delší. Díky slovům evangelisty Lukáše můžeme i dnes být blízko tobě a Ježíšovi a účastnit se spolu s vámi těchto bolestných událostí. Ale oni začali všichni naráz vykřikovat: pryč s ním a propusť nám Barabáše. Ten byl uvržen do vězení za jakousi vzpouru vzniklou ve městě a za vraždu. Pilát, který Ježíše chtěl propustit, k ním znovu promluvil. Oni však odpovídali křikem: ukřižuj, ukřižuj ho! Do třetice se jich ptal, co zlého vlastně udělal. Nezhledal jsem na něm žádný důvod pro odsouzení k smrti. Potrestám ho tedy a pak ho propustím. Oni však s velkým křikem naléhali a požadovali, aby byl ukřižován, a vykřikovali čím dál divočeji. A Pilát rozhodl, že jejich žádosti má být vyhověno. Propustil toho, jenž byl uvržen do vězení za vzpouru a vraždu, toho, kterého žádali. Ježíše pak vydal jejich zvůli. Když ho odváděli, chopili se jistého Šimona z Kyrény, který se vracel z pole, a vložili na něj kříž, aby ho nesl za Ježíšem. Šlo za ním velké množství lidu a také ženy, které se bily v prsa a naříkali nad ním. Ale Ježíš se k ním obrátil a řekl: dcery Jeruzalémské,
neplačte nade mnou. Plačte spíš nad sebou a nad svými dětmi. Neboť hle, přicházejí dny, kdy budou říkat. Šťastné jsou neplodné ženy, životy, které nerodily a prsy, které nekojily. Tehdy začnou říkat horám, padněte na nás, a pahorkům, přikryjte nás. Neboť zachází-li se takto se zeleným stromem, co se stane se suchým? Spolu s ním byli odváděni na popravu také dva zločinci. Matko moje, já nic nechápu, proč Pilát Ježíše odsuzuje? Sám přece říká, nezhledal jsem na něm žádný důvod pro odsouzení k smrti. Nikdo nevznáší konkrétní žaloby, nejsou předložené důkazy a přece se dav násilím a křikem dožaduje Ježíšova odsouzení. Tady jen Pilát, pohan, brání Ježíše. Jen on nechce smrt člověka, který nespáchal nic, co by si vyžadovalo takový krutý trest. Ježíš není Říman. V Pilátových očích je jen putovním kazatelem, kterého se Pilát nemá důvod obávat a nemusí na něj brát žádné ohledy. Avšak už obyčejné lidské ohledy potom, kdy se seznámil s celou věcí, nutí Piláta k otázce. Proč ho chtějí zabít? A tak se snaží zastavit tento podnícený a vznětlivý dav, kterého neuspokojí nic jiného než smrt. Na svou otázku, proč, místo odpovědi padají směrem k Pilátovi stále silnější a naléhavější požadavky na smrt, na ukřižování. Co se to děje? Odkud se bere tolik nenávisti a zloby? Co vám provedl, že ho tak moc nenávidíte? Matko moje, co cítí tvé neposkvrněné srdce v tuto chvíli tohoto podivného soudu a rozsudku? Které matce by bolest neroztrhla srdce, když by viděla, jak její nevinné dítě hyne a zločinec není potrestán? Během nehody zahyne dítě, které stálo na autobusové zastávce. Klidně jako každého dne čekalo na autobus a najednou do něj narazilo rychle jedoucí auto. Řidič vysvětluje, že moc spěchal, sice ví, že je klusko a nebezpečně, ale že potřebuje zařídit důležité a neodkladné záležitosti. A najednou vlastně je jasné, že kdyby to dítě nestálo na autobusové zastávce, tak by se tato smrtelná nehoda nestala. Proč neutíkalo? Proč jen tak stálo? Proč neuhlo? A spěchající řidič vyráží dál na cestu, stejně už ztratil tolik svého drahocenného času. V takové situaci by se jistě někdo ozval, že se jedná o očividnou nespravedlnost. A zde, matko moje, dav sice volá, nestaví se však na obranu nevinného, ale násilným způsobem se dožaduje svobody pro vraha. Člověku vždy zdravý rozum napovídá, jak má postupovat, ale hle, zde je vše úplně naopak. Jak to pochopit, matko? Člověk, který podával pomocnou dlaň chudým, hladovým, nemocným a trpícím, je teď nenávistně zavržen těmi, kterým pomáhal. Stejně podle zdravého rozumu uvažoval i Pilát. Myslel, že když dá na výběr mezi Ježíšem a obviněným z vraždy Barabášem, pak lidé zvolí svobodu pro Ježíše.
Volba mezi láskou a zločinem se zdá být jasná a přece je rozsudek odlišný. Matko moje, nechtěla jsi se tehdy prostě zeptat, proč ho tak nenávidíte? Proč jste tak zaslepení? Kde našla tehdy útěchu matka, která ani nemohla bránit svého syna? Která dokonce ani nevolala proti takovéto zjevné nespravedlnosti? Jestli je taková Boží vůle, jestliže se to vše má stát, aby se vyplnila proroctví o trpícím služebníku Jahve, pak co se odehrává v neposkvrněném srdci matky, která všechny tyto věci uchovává? Hle, Pilát ponechal Ježíše z vůli davu. Nespravedlivý rozsudek, nevinný, ponížený osvobozením vraha a hozen na pospas katům. Není nikdo, kdo by se odvážil prokázat aspoň kousek srdce a ulevit mu na cestě ke smrti. Aby však toto celé obveselení prodav neskončilo příliš brzy, aby odsouzenec svojí brzkou smrtí toto kruté divadlo neukončil, náhodný svědek Šimon z Kyrény je přinucen, aby nějaký kus cesty nesl kříž spolu s Ježíšem a tak mu ulevil. Opravdu není nikdo, kdo by sám od sebe prokázal aspoň trochu lásky tomu, s kým je tak nespravedlivě zacházeno? A co Panna Maria? Necítí tehdy ještě více bolesti, neprožívá stále hlubší ponížení. Přece matka, i když ví, že její dítě sešlo na špatnou cestu, nikdy ho úplně neodmítne a snaží se mu stále projevovat lásku. I když se toto dítě právem ocitne ve vězení, matka jej přece navštěvuje a jistě je jí líto, když vidí, jak je její dítě zavrhováno, ponižováno a jak je jim pohrdáno. Ona mu přece dala život, naučila ho odlišovat, co je dobré od toho, co zlé, aby vyrostlo v dobrého člověka. Co však cítí srdce matky, která je svědkem ponížení svého nevinného dítěte. Dítěte, které nic zavrženíhodného neučinilo. Dokonce i Ježíš se během výslechu ptá, proč mě biješ? Ty ale, matko, neříkáš nic, ani slovem si nestěžuješ. O, jak výmluvné je tvé mlčení! Co nám však svým mlčením říkáš? Říkáš, že když jsme řekli Bohu ano, pak ani bolest a utrpení nás daného slibu nesprošťuje. Sestra Lucie musela po ukončení zjevení odjet svatými a pochopitelně zakoušela mnohé těžké chvíle spojené se samotou, vzdáleností od rodného domu. K tomu se přidala častá ponížení, nepochopení pro rozhodnutí představených a přesto sestra Lucie našla něco, co bylo pro ní zdrojem síly. Vždy si totiž vzpomněla na otázku, kterou na začátku zjevení dal anděl dětem a pak i ty, Panno Maria, a to otázku, chcete trpět? Sestra Lucie vzpomíná, jak spolu s Hyacintou a Františkem téměř bez rozmýšlení odpověděli souhlasně – ano. A tato odpověď byla pro Lucii vždy pomocí a posilou. Sama přece s tím souhlasila, toto je Boží vůle, stále si svoji tehdejší odpověď připomínala a to se jí stalo ujištěním a světlem v temnotách.
Pro setrvání na této cestě bylo však potřeba mnoho obětí, sil a důslednosti. Vědomí toho, s čím dobrovolně souhlasíme, nás vůbec nezbavuje lidských zkušeností a s tím spojených pocitů a emocí. I když si žena nebo muž pamatují a jsou si vědomi toho, že dobrovolně slibovali lásku svému snoubenci nebo snoubence, vůbec to neznamená, že je nepotkají v manželství těžké okamžiky a bolestivé zkušenosti. Zdali pak takové události nemohou vyvolat různá, drastická rozhodnutí, naklonit se ke krajním řešením? Přece proč se máme pořád trápit? Takže vědomí mého původního rozhodnutí mě neosvobozuje od lidských emocí a pocitů. Kolik je pak třeba z naší strany oběti, abychom vytrvali na správné cestě a nepoddali se pokušením? Matko moje, a kde ty jsi našla zdroj síly? Měla jsi na blízku někoho, s kým jsi mohla sdílet svou bolest? Mohl tehdy kdokoliv z lidí vůbec chápat, co cítíš? Byla jsi také osamocená ve své nesmírné bolesti? Nebyl nikdo, ke komu bys mohla jít pro radu, pomoc nebo doporučení? Musela jsi všechny události prožívat v osamění a s vědomím, že u zvěstování jsi řekla Bohu své ano. Tváří v tvář ohromnému utrpení vyvstane obvykle u člověka soucit a nezřídka se slzy sami od sebe derou do očí. Je pro nás obtížné projít lhostejně kolem trpícího člověka. A stejné je to i na křížové cestě. Spolu s davem hledajícím pobavení jdou s odsouzencem ženy. Ženy, které ho soucitně oplakávají, jelikož vědí, že je veden na ukřižování. Pláč těchto žen a jejich soucit, opravdové lidské reakce, jsou v tomto nelidském davu jako znamení lidství. Existuje tedy ještě někdo, kdo si uchoval lidské pocity, kdo je schopen uronit slzu nad ponížením a utrpením člověka. Může to však být pro matku, která si je vědomá poslání svého syna nějakým potěšením. Jakožto soucitná gesta jsou pláč a nářek jistě utěšující, avšak nepostačí tváří v tvář tajemství, které se právě děje. Pláčou a naříkají, cesta však vede dál směrem k ukřižování. Nikdo ale neříká, zastavte. Nikdo nevyznává víru v Ježíše, jakožto předpověděného Mesiáše. Proto Ježíš odpovídá velmi jasně. Neplačte nade mnou, plačte spíš nad sebou a nad svými dětmi. Nepoukazují tato Ježíšova slova na něco podstatného? Vytrhávají nás totiž ze stavu sladké útěchy a domnění, že slitovná slova a soucit nad umučeným Kristem jsou postačující. Ne, jádro věci není pouze v lidském soucitu, ale ve vyznání víry v Krista. Smysl není v lidském nářku jakožto reakci na utrpení, ale v obrácení pozornosti k příčinám takového stavu věcí.
Mohu být totiž pravdivě dojatý Kristovým utrpením a přesto mohu i nadále setrvávat v hříchu. Pokud by se tak stalo, pak opravdu šťastné jsou neplodné ženy, životy, které nerodily, a prsy, které nekojily. Děkuji ti, Matko, za tvoji nauku, kde mě učíš zralé víře, takové, která je prověřena činy a postoji a není jen věcí citů. Matko moje, děkuji ti za to, že jsi mi ukázala, že je možné s láskou a poslušností projít křížovou cestu a pak stát beze strachu u Kristova kříže. Buď pozdravená, Panno Maria.